Vyká červeně? Vyká červeně? Vyká. Tak by tu hacu pryč. To zase bojím. Ale je zajímavý, že jste toho, že jste nerozebírali mě, tak je to dobrý. No, chce ráno. Takhle, jo. Tak já jsem měl to, ne? Jsem měl taky spolucestující sebou. To je lásky. Simi. To víš, my jsme jedna rodina, vole. Doufám, že ti ta kamera spadne. Doufám, že ti spadou brý... Tak, dobrý den, Parve. Dobrý den. Váky dopředu úplně naplno, jízda k tělu brzdá. Nemusím brzdit vůbec. To je na vás. Jo? Tak bude, jedeme kudu, no. Hlavně jako automatický brzdy. Jo? Uvidíte, poslouchejte. Ale když tak poletíme rovně, no, stane. Máš kameru, tak bude prdela. To byl zážitky tohle. Díky. Tak jsme to očíš na vejce. Ale dobrý. Ty vole, hlavně se neudělají, hlavně se neudělají, vole. Neboj. Hele, ale já fakt pojedu kudlu. Žeš mě to nevadí, ale. Kříš ti to? Tak to jen tak, ne to, ale spadnám. Tak křič, kdyby ti dopadlo. Dobře. Nevážně, jako protože. Jo, dobrý, v pohodě. S náma jde kdo? Kaby, víš? Ne, nejde. Ten Jirka. Jeď, vole! Nezdržuj! Dělej, jeď! Vole. Jeď a neměl. Já mám trošku odstup. Jo. To je maličkej. Tak je to, je to v tvý režii. Vše v piči. V piči jedem. Jo, vše v piči. Takže takhle, jo. Já jsem myslel, že to zabrzdilo samo ty. Jedem, Karle. Prostě, vole. Wow! Šoutovky dám. Jo, vole. To je hezky, víš? Jo. Ty šoutovky tam, pičo. Ty pičo. Vidíš, má to automatickou brzdu. Aha. Já nebrzdím vůbec. Jo. Wow. Doma, furt dole. Aha. Ten byl teda. Ty vole. Už je prdeli. Ty vole, to budou záběry za všechny prachy. Škoda. Škoda, že ty záběry neuvidím, dřív než budu doma. Huj. To je ono. Co je? Drží se pořádně. No já ho musím, vole. Já to jiný opětnej bod moc nemám. Kamera drží, tak je to dobré. Toto to, vole, takhle nízký, to není moc dobrý. To je pečo, bro. Dobře. Se nebrzdíme, vole. Jasně, jdem. Já ti to říkám. Má to liničky, zase nemůže nic stát. Jo. Tak to bylo tebe, no. Tebe. Woo!
je. Ale docela... Máš se ty půlky. Půlky ne, vole, ale už jsi jej podat nohy a ruce, vole, z toho, jak se držím. Odbrzdil ty? Ne. Já říkám, já nebrzdím vůbec. To mě automaticky mě dobře brzduje. Jo. Ty vole, mamu. Máš brzdit, vole. To je pička. A máme dojezd. My jsme si to užili perfektně. Už to máme někdo? Nikdo. Už můžem od to. Říkám, až to dojede trochu, vole, tak se půjdu za jízdy. Málem výpad, vole. Ale mně stačí jako, že dali jste plnej fůr, nebo jste? Jsme jeli plnou, ty vole.